Už časně ráno se sjížděli závodníci k rybníku v Zeměchách, aby si mohli vybrat to správné stanoviště pro svůj lov. Břehy rybníka se začaly zaplňovat nadšenci rybářského sportu. Na hrázi jsme mohli najít věrné rybáře, ale i skutečné mistry sportovního rybolovu, kteří sbírají medaile na celorepublikových závodech. Štěstěna je však vrtkavá a tentokrát přála pravidelným účastníkům závodů. Mezi ženami rybářkami byla nejlepší Vendula Jechová s 350 body. Z rybářů si letos nejlépe vedl a získal tím pádem první místo a pohár pro vítěze soutěže Michal Váňa, který získal 1897 bodů. Protože zároveň chytil největší rybu, kapra 62 cm dlouhého, nazbíral i pohár a hezké ceny pro lovce největší chycené ryby. Zajímalo nás, jaké ryby vítězi soutěže nejvíc brali. Brali teda nejvíc kapři, aspoň teda mě. Na jakou návnadu jste chytal? Na housku. Jak jste se dostal k rybaření? Mě to naučil táta v nějakých 4 letech. Stejně vzal k vodě, koupil nám, nebo půjčil nám proti a tak jsme se u toho zůstali. No. Co pro vás rybaření znamená? Tak je to hlavně relax, že člověk jde k té vodě si třeba jenom i vyčistit hlavu. Dejme tomu, že když chytí třeba nějakého velkého kapra, tak je spokojený, odchází od ryby, že prostě tu rybu zdolal. Také další závodníci obdrželi nebo si mohli vybrat z pěkných cen podle toho, která jim zrovna padla do oka. Také díky pěknému počasí, ale především perfektní organizaci, proběhly rybářské závody v příjemné soutěživé atmosféře a zcela ke spokojenosti účastníků i pořadatelů.